Veřejnosti je téměř neznámý. Ve stranických primárkách Pirátské strany ale porazil poslance Mikuláše Peksu. Stal se tak lídrem stran do evropských voleb. Co chce změnit a jaký je jeho názor na Evropský parlament? Na stream do reakce Extra.cz přijal pozvání Marcel Koleja. Já vás u nás vítám. Dobrý den. Tak, já jsem zmínil hned v úvodu, že pro většinu veřejnosti jste zatím neznámá tvář. Proč ale právě vy byste měl být tím pravým lídrem do evropských voleb? Tak Piráti představují v české politice takovou novou, svěží, neskorumpovanou sílu a máme i poněkud jiný přístup k problémům, jak je řešit. A jedna z těch věcí, kterou my si uvědomujeme, je to, že žijeme v informační době, v digitální době. Já sám jsem odborník na informační technologie. Tady všichni chtějí digitalizovat, ale nikdo tak nějak neví úplně moc jak. A kdo jiný by to měl dělat než odborník na informační technologie? A myslím si, že nejenom Česká republika, ale obecně v Evropě máme určitý deficit na tomto poli a myslím si, že není od věci, když kandidátku vede někdo, kdo se vyzná v informačních technologiích. To zní logicky. Podle ambiciozních představ vašeho předsedy strany Ivana Bartoše by Piráti měli v evropských volbách získat 20% hlasů. Je to vůbec reálný, když před 5 lety jste dostali necelých 5%? Já vím, že poslední průzkumy ukazují 19%, ale jak to vidíte vy vaší optikou? Tak už se napůl odpovídáte, že ty průzkumy nám skutečně přisuzují 19, teď byl naposled vlastně Kantar, průzkum s volebním modelem do poslanecké sněmovny. Předtím byl Phoenix Research 21% do Evropského parlamentu, kde bychom podle toho volebního modelu vyhráli, tak jak jsme si předsevzali. A já si myslím, že je to naprosto reálné, přeci jenom ta situace od té doby před 5 lety se značně změnila. Myslím si, že naši poslanci ve sněmovně odvádějí dobrou práci a že to je přesně ten důvod, proč nám ty preference rostou napříč všema průzkumama, i když se třeba liší o nějaké to procento, tak ten trend je všude stejný, všude rosteme. Čím je to ale možný, že o těch 15% se to takhle zvedlo? Já si myslím, že je to zcela jasně právě tou prací, protože my, Pirátská strana existuje od roku 2009. Já jsem teda Pirátem od roku 2010 oficiálně a takže já mám možnost to sledovat tak nějak od začátku úplně. A když se podívám zpátky, tak já vidím, že my jsme za celou dobu usilovně pracovali na tom, když jsme nebyli ještě v zastupitelstvech, nebyli jsme na krajích, nebyli jsme v poslanecké sněmovně, tak jsme konstruktivně připomínkovali zákony a vyhlášky a komentovali jsme věci veřejného dění. A myslím si, že lidi skutečně oceňují to, že my jsme transparentní, že dáváme vědět, na čem pracujeme, jak se věci mají a to je ten důvod toho nárůstu těch preferencí. Čemu se vlastně vůbec ale v Evropském parlamentu chcete věnovat? Co tam vlastně chcete změnit? Tak v Evropské unii je toho samozřejmě řada, co se dá změnit. Já jsem už předestřel, že já jsem odborník na informační technologie. Já bych se chtěl věnovat zejména ochraně spotřebitelů a ochraně občanských svobod dnešní digitální době. Teď jsme byli svědky toho, jak byla schválena směrnice o copyrightu, která je velmi kontroverzní, právě tam dochází k nějakému pošlapávání občanských svobod. Bude tento týden na programu odstraňování teroristického obsahu online, který má také určité problémy právě z pohledu občanských svobod. A takže si myslím, že tomu je potřeba mnohem víc věnovat. Nicméně obecně my tam jdeme s mnohem širším programem samozřejmě. Chceme vymítit daňové ráje, protože se nám tady rozvíjí takový nešvar, kdy nám nadnárodní korporace daní v daňových rájích a potom tam, kde podnikají, například v České republice, daní málo a tím vlastně mají občané míň peněz, protože ty zase musí danit víc. A to není moc pěkný. Chceme se hodně věnovat životnímu prostředí, chceme snížit závislost na fosilních palivech, ale zase chceme jednotný trh, tak jak je nadefinován vlastně v Evropské unii. Chceme svobodu tady cestovat, pracovat v zahraničí, že to jsou ty hlavní oblasti, kterými se chceme věnovat. Možná hodně lidí, kteří tomu úplně nerozumí, ale znají sociální sítě. Chcete změnit i tam něco? Chceme. Komise se vydala takovým, řekl bych, nešťastným
právě směrem, kdy si chtěla došlápnout na Google a Facebook a navrhla vlastně tady tu směrnici o copyrightu. Ale my tvrdíme, že ve výsledku to bude mít přesně obrácený dopad. Posílí tyhle ty internetové giganty. My naopak chceme zasáhnout přesně tam, kde je potřeba. To znamená, že když třeba jste na Facebooku a něco si čtete, tak vy vlastně vůbec nevíte, jak ten Facebook prioritizuje ty posty, které vyčtete, které odstraňuje, na základě jakých pravidel je maže nebo schovává. A my chceme zavést povinnost, že u těchto platform to bude povinné, že si uživatel bude moct přečíst, aha, tak když tam napíšu tohle, tak oni mě to odstraní, prioritizují na základě takových pravidel a tak dále. Takže třeba tohle to chceme zásadně změnit, ale i třeba ta regulace těch daňových rájů je přesně to, kam to míří, protože Google a Facebook evidentně podnikají v České republice, mají tady miliony uživatelů, ale ty daně, které tady odvádějí, tomu vlastně vůbec neodpovídají. Když se přesuneme malinko k vám, tak kudy vlastně vedla vaše cesta k Pirátům? Kdy jste se rozhodl, že vlastně najednou budete vlastně členem Pirátské strany? Jak to vzniklo? No, vzniklo to tak, že jsem přišel do práce a dva z mých kolegů v té době byli členové Pirátské strany. A oni říkají, no ty se tak zajímáš o tu politiku a máš jako takový dobrý názory a rozumíš těm informačním technologiím, my jsme taková nová strana, tak co kdybys za nás kandidoval ve volbách? A já jsem říkal, no tak uvidím, že jo, promyslím si to, ale ve skutečnosti vlastně já jsem tu stranu už znal a ten program mi byl velmi sympatický, takže já jsem s tím samozřejmě neměl vůbec žádný problém a tím, že já jsem s něma souzněl názorově, tak oni s tím taky neměli žádný problém. Takže to je takový můj jako začátek, jak jsem se do toho dostal, no ale ono nás bylo vlastně pár, takže já když jsem potom po těch prvních volbách, kterých my jsme se jako Piráti účastnili, řekl, tak co kdybych vstoupil do strany a pojďme to teda rozjet nějak pořádně, no tak jsem do toho musel věnovat skutečně hodně úsilí, protože v tom malém počtu lidí, aby jsme se někam pohnuli, tak to sebralo skutečně hodně soukromého času, ale já toho vůbec nelituju, protože si myslím, že jsme skutečně s tou politikou v České republice hodně pohli. Mě by ale zajímalo, kolik třeba politika vám vezme času denně? No tak teďka, když je příprava na kampaň, kampaň už se rozbíhá, kampaň do Evropského parlamentu, no tak já víceméně od rána do večera, já v práci už mám volno, neplacený, a jedu od rána do večera Piráty. No. Co říká vaše rodina na to, že kandidujete? No, tak co myslíte? Ne, tak samozřejmě mi drží palce, ale ten časový deficit, který nemůžu věnovat rodině, no, tak to se samozřejmě jako nemůže nikomu líbit. No, ale dohoda na tom samozřejmě je, takže... Takže studený večeře. Vy máte ne. I aktivistickou minulost. Co to vůbec znamená být v České republice aktivista? Jo, to trochu souvisí s tím, vlastně, jak já jsem se dostal do ty Pirátské strany a proč mě vlastně ty moji kolegové z práce oslovili. Já jsem nebyl aktivista ani tak v Česku, jako spíš právě v Evropě. Protože já jsem začal tím, že v roce 2003 jsem začal bojovat proti zavedení softwarových patentů v Evropské unii, které by zásadně poškodili inovace a poškodili by malé a střední podniky. A ten boj s tím trval asi tak 2 roky, protože ta legislativa v Evropské unii postupuje poměrně pomalu, což je teda dobře. A v roce 2005 to vrcholilo tím, teda, že jsme přijeli vlakem do Bruselu. Nerad bych to opakoval, takovou zkušenost, co se týče toho, jak rychle se tam vlakem dalo dojet. Doufám, že se i zasadíme o to, že to bude jednodušší. Ale trvalo to strašně dlouho, než jsme tam přijeli. Byli jsme úplně zničeni, šli jsme na hostel a ráno jsme vyrazili na demonstraci a tam jsme pořvávali This is not a banana republic a prošli jsme vlastně tím Bruselem, předali jsme banány teda tam evropským komisařům a ten boj se nám podařilo vyhrát. Se nám podařilo vlastně, že Evropský parlament odmítl velkou většinou, když to nikdo nečekal, velkou většinou odmítl tu směrnici
A to mě hodně nakoplo. Potom jsem tady pomáhal zakládat Sdružení pro svobodnou informační infrastrukturu. No a v tom roce 2010 jsem vlastně se potkal s těma pirátama a říkal jsem si, super, to, co jsem dělal dřív jako aktivista, tak teďka můžu dělat na politické úrovni a myslím si, že to je důležitý, abych někam posunul ten dopad toho, co dělám. Já jsem zmínil na začátku, že jste téměř neznámý a ono to tak úplně není pravda. Ono před 5 lety jste vlastně táhl kandidátku do Evropského parlamentu s Ivanem Bartošem. Pak ale o vás nebylo slyšet a mě zajímá proč. Asi komunální politika v Brně není tak úplně cool, aby o tom bylo slyšet po celé republice. Ten důvod je ten, že vlastně proběhly ty evropské volby. Já jsem potom se vrhnul na komunální politiku, ne že bych byl přímo zvolen teda do zastupitelstva, ale měli jsme dva piráty v zastupitelstvu v Brně. A oni říkají, no my jsme potřebovali, aby jsi nám tam pomohl s tou informatikou. Tak já jsem se stal členem komise informatiky, vznikla i myšlenka právě v tomhletom působení a společně s pražskýma pirátama a i dalšíma lidma po republice, kteří třeba ani nebyli piráti, ale sympatizovali s těma myšlenkama, třeba to byli i starostové na nějakých obcích, tak jsme založili spolek Otevřená města. A já jsem v tom spolku byl 2 roky předsedou a ten spolek jsem od začátku rozjížděl a je to spolek, který vlastně pomáhá radnicím se otevírat občanům a pomáhá i s vývojem software, tak aby ty radnice si ho mohly sdílet, protože my považujeme za naprosto nepřístojný, když nějaká firma si tady naprogramuje informační systém, prodá ho za těžký peníze do nějakého města, no a potom, když tam chce to město nějakou minimální úpravu, tak protože oni jsou jediní, kdo tu úpravu může udělat, tak za to třískají nehorázný peníze. Takže my jsme takhle vlastně spolu s ministerstvem financí rozjeli rozklikávací rozpočet a ten projekt je dneska tak daleko, že libovolná obec v České republice si může tenhle ten rozpočet nainstalovat, může ho provozovat zadarmo, nebo ten spolek Otevřená města s tím právě pomůže. Já vím, že informatika, ale ono taky horkým tématem je dvojí kvalita potravin v Evropské unii. Proč vlastně podle vás Češi jedí horší jídlo než jiné země v Evropské unii? A nebo to je mýtus? Mýtus to určitě není. Ale je to stanovený hlavně tou nabídkou na trhu. Když tady ty firmy, které pod stejným označením prodávají v západní Evropě jinou kvalitu než v Česku, tak s tím jde málo co z pohledu spotřebitele dělat. Samozřejmě můžete nakupovat hlavně od lokálních farmářů, zkracovat ten distribuční řetězec, ale on to spotřebitel úplně sám neudělá, on potřebuje trochu pomoc ze strany teda té legislativy těch zákonodárců a když to máte prostě na tom trhu takhle, ta nabídka je taková, tak prostě těm lidem se dostávají tyhle ty výrobky s nižší kvalitou a je to právě jedna z věcí, které my se chceme věnovat. Shodou okolností zrovna tento týden, teda dneska konkrétně Evropský parlament o tom jedná, je tam směrnice na stole, která to řeší, ale bohužel to řeší nedostatečně, naopak tam jsou určité výjimky, které paradoxně způsobují, že ta dvojí kvalita potravin bude legalizovaná. Takže my se tomu samozřejmě budeme věnovat v tom dalším volebním období, pokud neprojde teda pozměňovací návrh, který to zlepší, ale to současné znění té směrnice je velmi nešťastné, a my na tom budeme pracovat. Myslíte, že to změníte? Protože Češi by chtěli mít stejnou kvalitu zboží jako třeba Německo. Kdybych si to nemyslel, tak, tak do toho nejdu. Okay. Když jsme u těch dobrot, tak Zemědělská komise Evropské unie nedávno schválila zákaz používání názvosloví, které je spojeno s masem pro popis vegetariánského jídla. Podle serveru The Guardian by se mohlo přejmenovat vegetariánský burger na vegetariánský kotouč. Co si o těchto změnách v názvosloví, myslíte? To je přeci šílený, že jo? No tak nejslušnější slovo, které mě teďka napadá, tak je blbost. Že to je blbost úplná, jo? Já teda sám nejím maso shodou okolností. A tak když někde si kupuju nějaký výrobek a tam je napsaný maso třeba robí maso, tak to vlastně pro mě je komplikace, že já musím číst to složení, jestli teda jako fakt tam jako nějaký maso je nebo není, když vím, že do roby se prostě maso nedává, jo. Ale přejmenovávat, prosím vás, burger
jako nebo klíč. Párek, jak, to, no to mě prostě... Neumíte si to představit, ale, že je také stále, že si dáte kotouč v housce? Kotouč, zeleninový kotouč v housce, to krásně zní. Ne, jenom k tomu chci říct, já jenom doufám, že ta legislativa se vůbec ani nikam daleko nedostane, ono to je úplně v zárodku, to je nějaký návrh nějakého výboru, jako není to, já jsem viděl v médiích, že tam bylo Evropská unie schválila, nebo něco, a to vůbec není pravda. Jo, ten legislativní proces Evropské unie je dlouhej a tady to je na úplně vyloženém počátku. A ono se může stát, že se to ani nikam nedostane. A já to považuji za něco, co by bylo smysluplný, aby se to nikam daleko nedostalo. On je to pravděpodobně nějaký lobbying nějakého masného průmyslu nebo něco takového, no tak uvidíme, co se s tím rozhodně nebudeme podporovat. Přijdeme trošku k Andrejovi Babišovi. Jak vidíte střet zájmu Andreje Babiše ve smyslu, že čelí podezření, že stále ovládá média, která spadají pod holding Agrofert. V únoru 2017 své společnosti vložil do svěřenských fondů. Je podle vás premiér ve střetu zájmu? Tak premiér ve střetu zájmu v každém případě. ty svěřenské fondy, to je taková zajímavá klička, ale když si uvědomíte, že pan premiér může z těch svěřenských fondů samozřejmě ty firmy jednoduše zase převést do svého vlastnictví, tak vlastně je to, tak to nic neznamená. Jo, to znamená, že když on současně rozhoduje o způsobu přidělování dotací například, tak pochopitelně, že je ve střetu zájmu, protože to má přímý dopad na ty jeho firmy. Já si myslím, že o tom není úplně moc pochyb. Jediný teda, kdo o tom vlastně pochybuje, tak je formálně teda středočeský kraj, který je teda vedený stranou ANO, ale jinak se na tom vlastně shodli právníci Evropské komise, analýzy, které my jsme si dělali interně, i nezávislé analýzy dělané právní kanceláři, tak vlastně došly všechny ke stejnému závěru. Já si myslím, že na tom není úplně moc co rozporovat. Počkáme si teda na výsledek Evropské komise. Já doufám, že to šetření, které Evropská komise dělá, takže bude dovoleb, protože si myslím, že občané mají právo teda vědět, jak to teda vlastně je. My naléháme na Evropskou komisi, aby to do těch voleb udělala, poněvadž oni slíbili, myslím, naposledy, že to bude v lednu a zatím pořád nic, tak my při nejhorším s tím půjdeme k Evropskému soudnímu dvoru. No. Jak vy jako poměrně zkušený politik vlastně vůbec vnímáte Andreje Babiše jako premiéra? Je dobrý premiér? Vaším pohledem? Mým pohledem, když se podívám na ten mediální prostor, tak já vidím to, že Andrej Babiš přišel do takové doby, kdy lidé nedůvěřovali politikům. Takže se svojí hlavní zprávou, já nejsem politik, já to tady spravím a budu to řídit jako firmu efektivně, tak uspěl. Ale když se podíváme na to, jak teda efektivně v uvozovkách tu firmu řídí, tak to nesvědčí úplně v jeho prospěch, protože třeba výstavba dálnice mu rozpadá, nepostavil ani 4 kilometry a vlastně ta celá ta vizáž toho, že vlastně on je ten úspěšný manažer, který to tady všechno spraví, tak se mu začíná rozpadat a nepředpokládám, i když ty dnešní preference jsou velmi vysoké, že by to bylo něco udržitelného, že by dlouho dokázal vlastně na tuhletu notu jet. To znamená neudržitelné. Myslím si, že je to neudržitelné, no ale jsme zase zpátky u toho, pokud pan Babiš vycouvě z politiky, tak co asi udělá s těmi svými firmami ve svěřenském fondu? Vezmeme si je zpátky. Já bych to očekával. Poslední otázka na vás, když jsme u toho premiéra. Koho si dokážete představit jako příštího premiéra? Může mít ready? Může. Ne, tak my jsme na našem posledním celostátním fóru Pirátů, což je sjezd všech členů strany, tak jsme vyhlásili ten cíl, že chceme příští, nejenom, že chceme vyhrát evropské volby, které jsou letos, ale že chceme vyhrát i ty příští volby do Poslanecké sněmovny, no a zcela logicky tak aspiruje na pozici premiéra náš předseda Ivan Bartoš a já si myslím, že on jako
zkušený manažer, zkušený politik, osvědčil se jako předseda politické strany, takže mu to půjde. Já vám děkuju, že dneska jste přijal pozvání a přišel k nám na stream. Popřeju vám, aby se vám dařilo, no a pracovně, aby se vám splnilo, po čem toužíte. Děkuju. Naschledanou. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like a odběr kanálu Extra.cz, ať nepřijdete o další žhavé novinky.